Myslím, že jestli budou otázky, tak o přestávce vlastně Mikalík pomůže s překladem asi, že ty zkušenosti České republiky můžeme využít. A nevím, jestli máme takové krásné příklady v Polsku, protože mohu říct, že ve městech ne, ale máme samosprávy, které pracují s renaturací a požádám paní Ivonu Černěc a Kamila, nevím, jak budete prezentovat. A pozor, to jsou samosprávy, které pracují s renaturací a to je něco speciálního. A svaz obcí, svaz měst a obcí povodí řeky Parsendy. Oni nám poví o svých zkušenostech. Dobrý den, srdečně vás vítám, jmenuji se Ivana Černěc a jsem ředitelkou kanceláře Svazu měst a obcí povodí Parsenty, institucí, která se nachází v Zaparpomořánském vojvodství a sdružuje 19 obcí v současné době. A svaz byl založen v roce 1992 za účelem ochrany a zlepšení kvality vod v povodí řeky Parsenta. Prvním takový projekt v rozsahu renaturace vod, který svaz realizoval, byl projekt Mokřady Piška. Projekt byl realizován v roce 2004 a byl iniciován prostřednictvím zřízení programu pro správu podmáčených pozemků v povodí Parsent, který byl zpracován společně s polskými a dánskými vědci. A renaturace těch mokřadů spočívala ve vytvoření meliorovaného údolí přítoku Parsenty a spočívalo to ve vytvoření záplavových oblastí, kdy 14 hektarů je stále zatopeno a ostatní rozloha je zatápěna periodicky. A pamatujte, že to je rok 2004, teď by to bylo asi více, ale tehdy před 20 lety ty náklady činily zhruba 1 000 000 zlotých, ale a ve velké části to bylo pokryto z fondu FARE před přistoupením a z ETO fondu. A bylo tam vytvořeno 10 ostrůvků, kde jsou stanoviště desítek druhů ptáků a v současné době mokřady plní různé funkce, zvětšuje množství vody v povodí Parsenty, je takovým rezervoárem vody a má retenční možnosti činící 480 000 metrů krychlových, zastavuje biogeny, zabraňuje jejich odlivu a samozřejmě zajišťuje taky biodiverzitu prostřednictvím vytvoření podmáčeného stanoviště a alespoň 20 nových druhů se tam objevilo. A po dokončení tohoto projektu došlo k takové přestávce v realizaci renaturačních projektů. Byla způsobena realizací obrovského vodoodpadního projektu, který skončil v roce 2016. To bylo v rozsahu ochrany klimatu a ochrany země. A svaz vznikl v roce 1992 právě vzhledem k nutnosti uspořádání vodního a odpadního hospodářství v povodí Parsenty a díky realizaci tohoto projektu, který byl také financován z evropských fondů, tak se podařilo postavit čističku odpadních vod a vybudovat z 97% kanalizaci v obcích nacházejících se v povodí Parsenty. A během dalších projektů a zprávy tím povodím Parsenty, tak dál jsme tam měli i faktory mající vliv na stav vod v povodí, a to mezi jinými to vodní hospodářství, kterým se zabývala předchozí správce, tak měl vliv na zhoršení stavu fauny a počtu ryb. A od července roku 2016 svaz obcí a měst Parsenty jako jedna z mála samospráv z Polsku je rybářským uživatelem povodí Parsenty
který svým dosahem odpovídá oblasti Natura 2000 povodí Parsenty. A dalším faktorem, který nás přiměl k tomu, abychom se blíže podívali na problémy související s ochranou vody v našem povodí, byla také zhoršující se hydrologická situace těch přítoků Parsenty, které ve svých středních a horních úsecích přestaly fungovat jako zóny pro potěr. A v posledních letech se ta populace zmenšila o zhruba 30%. A také vliv na naše rozhodnutí měly takové jevy jako vydávání dalších environmentálních povolení a vodohospodářských povolení na další vypouštění nečistot nacházejících se nebo v určitých normách bez analýzy kumulovaného efektu. Takže nedocházelo ani k ověřování skutečných situací, kdy docházelo k vypouštění nečistot a také byla vydávána rozhodnutí na základě historických údajů, které neodpovídaly skutečnosti. Také docházelo k otoku různých dusičnanů z polí. A v povodí Parsenty jsme v posledních letech měli dvě vážné události. Poprvé to byl silný insekticid, který byl zakázán Evropskou unii, a tento insekticid byl vypuštěn do řeky a nepodařilo se zjistit původ, a oba řízení byla zastavena z důvodu neodhalení pachatele a inspekce taky zastavila toto řízení. A kromě takových větších otrav, tak jsme měli i další otravy z důvodu vypouštění odpadních vod. A jsme vlastně zde rybářským správcem, ale jinak přistupujeme k tomuto tématu než většina uživatelů. Samozřejmě jsme povinně uměle přidávat ryby a vysazovat ryby. A poprvé, když jsme se stali uživateli, tím rybářským uživatelem, tak jsme podnikli řadu opatření za účelem ochrany naší oblasti. Stanovili jsme nová pravidla, nový řád, omezili jsme možnost toho, aby si lidé mohli brát sebou ulovené ryby, mezi jinými i lososa, a na mnoha přítocích a na mnoha úsecích Parsenty jsme zavedli úseky no kill. A taky jako první rybářský uživatel v našem vojvodství tak jsme zavedli podpůrná, tady máte několik fotografií, které dokládající proces pobírání jiker, a všechny ryby mířily zpátky do řeky, a další projekty, které spočívaly právě na renaturaci vod a které jsme realizovali v posledních letech, tak to byly projekty, které byly financovány i z operačního programu Infrastruktura a životní prostředí. První z nich je to zvětšení průchodnosti ekologických koridorů v povodí Parsenty, a hlavní aktivitou tohoto projektu byla renaturace 3 přítoků Parsenty, Peřnici, Raduši a Genšej, prostřednictvím likvidace 44 bariér bránících v migraci ryb a zvětšení samozřejmě trdišťových oblastí na těchto řekách. Celkové náklady projektu to bylo více než 6,5 milionů zlotých, 85% to byly dotace z Národního fondu a samozřejmě tam byl i vlastní vklad z FAZu a fondu Baltic. A co je podstatné, tak jenom několik z těchto hydrotechnických bariér bylo zcela odstraněno. V ostatních lokalitách ty investice spočívaly především ze zvětšení průchodnosti řeky prostřednictvím nanesení štěrku a kamene na úsecích několika set metrů. A toto řešení umožnilo značně snížit náklady a také usnadnilo
realizaci nebo získání povolení a také došlo ke zvětšení hladiny vody. A díky této realizace projektu byly vytvořeny oblasti, které byly potenciálními trdlištěmi na území více než 7 hektarů. Tady máte právě příklady těchto investic před a po renaturaci. To je úsek řeky Pržnice. Další to je úsek řeky Genša během prací a po uskutečněné renaturalizaci. Tady zase kousek Pržnici před a po renaturalizaci. Tady máme řeku Radušu taky před a po renaturaci a další projekt, který jsme realizovali, jehož realizace se skončila loni. To byl projekt ochrana atlantského losose a říční mihule na evropsky významné lokalitě povodí Parsenty. Celková hodnota projektu byla 3,5 milionu zlotých, dotací z Evropské unie byla téměř 3 miliony. Měli jsme tam několik opatření, několik aktivit. Postavili jsme 8 trdlišť, obdrželi jsme také dotaci na aktivní ochranu trdlišť. To spočívalo v tom, že jsme zaměstnali 2 rybářské strážce a koupili jsme terénní vůz, fotopasti, termovizi a financovali jsme výdaje na testování kvality vody v Parsentě a přítocích. V rámci projektu jsme také posilovali populaci atlantského losose a taky jsme sledovali pak migrování toho atlantského lososa a v rámci toho projektu jsme realizovali vzdělávací balíček zaměřený na děti a mládež, ale také na dospělé ohledně pytláctví. Jmenovalo se to Stop pytláctví. A to, co už bylo řečeno, přehrazování řeky a úprava řeky a legální či nelegální těžení štěrku na trdlištích přispělo k významnému snížení právě území těch trdlišť a vlastně jsme zjistili, že ryby, které připlouvaly později do trdliště, tak vlastně ničily těch dřívějších, tak samozřejmě při zohlednění kvality vody po konzultaci s experty, mimo jiné panem Jelejnským, panem Kučevským jsme vytipovali 4 přítoky Parsenty, kde byly postaveny první trdliště a první 2 velká trdliště byla postavena především na tom hlavním toku a jsou právě pro atlantského lososa. Také www Polska. S nimi jsme spolupracovali 5 trdlišť o celkové rozloze 1443 čtverečních metrů a především to bylo na Parsentě a jejich přítocích. Nevím, jestli se mi podaří spustit film, každopádně to je video, musíte mi věřit, že je to film. A ne, spustilo se to, skvěle. To je trdliště pstruha obecného mořského, je to loni na podzim natočeno v centrum města. To trdliště bylo postavené na přítoku Parsenty řece Ližica, je to v městě Białogard a takové představení trvalo několik týdnů. My jsme viděli prostě celé rodiny, které tam chodily, aby prostě to krásné představení pozorovali. Jak jsem již zmínila, my jsme zřídili občanskou rybářskou stráž. Máme teď strážníky, kteří se starají a kromě toho, že jsou jakoby rybářskou stráží, tak taky třeba monitorují nějaké ilegální místa vypouštění znečištění. A to jsou efekty jejich činnosti. Tady se můžete podívat na fotky. To právě tam pytláci byli zaznamenáni. Tady bohužel už mrtvé ryby, které byly sebrány zabaveny těm pytlákům.
A kromě aktivit souvisejících s ochranou, tak v rámci projektu jsme vytvořili monitorovací systém pro povodí Parsenty. On je zaměřen na ty migrující rybu. Máme tam kameru se sčítačem instalovanou a vlastně průběžně sledujeme společně tady s institutem strukturu, velikost ryb, které proplouvají právě naším povodím. Taky jsem hovořila o vzdělávacím prvku, to je hodně důležitý aspekt a snažíme se v každém projektu, který realizujeme, chceme, aby tam byly takové aktivity zaměřené na vzdělávání dětí, mládeže. Snažíme se oslovit těmi informacemi právě o nutnosti ochrany řek, oslovit právě děti a mládež. Jak realizujeme takové projekty v oblasti renaturace? Především se snažíme zapojit instituce, které se vyjadřují k těm renaturačním procesům. To umožňuje pak zjednodušit jejich realizaci. My jsme například ty trdliště realizovali tady s odborníky, taky jsme spolupracovali s povodím tady z Košalína, pod kterého spadáme, a samozřejmě se vždycky chceme vyhnout potom dalším problémům a prostředky se snažíme vždycky čerpat nějaké externí. A odkud financování využíváme především prostředky Evropské unie, ale také prostředky z členských příspěvků, z prodeje povolení na amatérské rybaření. Jaké problémy jsme měli při realizaci? Nutnost pronájmu pozemku od společnosti Vody polské a také vynakladání nákladů na pronájem po dobu realizace a udržitelnosti projektu v průměru 8 let. Další problém byl třeba dostat se na místa plánovaných investicí, třeba majitelé pozemku blokovali příjezd a taky nutnost financování vlastního podílu na projektu. Podle mě státní prostředky by měly automaticky pokrývat ten vlastní podíl u těch evropských projektů. A samozřejmě další problém to byla nutnost vynakládání výdajů na udržitelnost projektů. Podle mě by se na to měla podílet společnost Vody polské. Samozřejmě problém je i to, že je poměrně malý počet odborníků a firm, které mají zkušenosti v oblasti prací souvisejících s renaturací řek. No a taky další problém je prostě odlišný výklad předpisů souvisejících s plánovanými pracemi různými povodími v Polsku. Co dál? Snažíme se starat o další vodní hladiny a toky. Snažíme se zapojovat stále více místní společnost, veřejnost. Samozřejmě aktivně se podílíme jako účastník na změnách a vydávání nových vodnoprávních povolení. Samozřejmě lobujeme v oblasti změn legislativy o vodách v Polsku. Děkuji vám za pozornost, omlouvám se za to, že jsem to protáhla. Doufám, že jsem to neprotáhla příliš moc. Pokud budete mít dotazy, na veškeré otázky rádi zodpovím. Moc děkujeme. Já se chci zeptat tady lidí vás na sále, kdo zná projekty